Vyzývám vás jménem zákona, předložte mi parkovací průkaz pro osoby se zdravotním postižením ke kontrole. Nemám. Vozidlo tady stojí na vyhrazeném parkovišti. Ano. Pro vozidla označená parkovacím průkazem. Ano. Teď jste to tady měl na přístrojové desce, takže jak jsem říkal, vyzývám vás jménem zákona, předložte mi to ke kontrole. Nemám vám co předložit. Jak to, že ne? Máte to tady v autě? Ne, nemám. Opakovaně vás vyzývám jménem zákona, předložte mi ten parkovací průkaz ke kontrole. Nemám. Parkovací průkaz byl ve vozidle, vzal jste si ho k sobě. Máte ho u sebe, takže předložte. A kde je ten parkovací průkaz? Nevím. Já jsem to mohl vyčešel. Vzal jste si ho do ruky. Chtěl jsem si ho pak jste si vzal k sobě. Počívá v opakovém neuposlechnutí výzvy úřední osoby při výkonu její pravomoci. Dobře.